nevím, kde byla ta tímhle. Jaké by, jak byla špatná záležitá. Já už jsem tam představil, že jsem tam asi ani hovno. Ale dobrá No! Meru! Meru! Ježiši Kriste, co je to? Offside! Ježíš! Ježíš, jen. Podívej se. No, skoro vlastní. Ty pekle. Zaspodej to kopne hen. Podívej se. Podívej, už tam bude strejky. Je tam. Nemá, hente nemá. Hente ne. Je tam. Je tam už, ne? A vidíte, na bože.